pověsíte si tu kapsičku na krk. Teď ta kapsička má taková čidla. Ta čidla přijdou těsně pod prsa. Jo? Takhle kolem sebe obmotáte ten pás. Musím dát tam červený. Jo, zapnete. Nemělo by vás to moc svírat, ale zase by se to nemělo na vás otáčet. Mm-hmm. Ještě když si to zapnete, tak je důležité ta čidla zkontrolovat a když tak posunout pod ta prsa. Jo, protože ono, jak se to zapne, tak se to vždycky malinko posune. Jo, tak prostě takhle to pootočí. Mm-hmm. Tady si nastavíte tu dílku, aby vás to za krkem netáhlo, mm-hmm. aby to nebylo zase moc volný, aby vám to hezky drželo. Jo? Mm-hmm. Od těch čidel nám vede ta hadička, tu si připravíme takhle nahoru. Do té kapsy zasunete ten přístroj. Mm-hmm. Ten přístroj má takhle barevně označené ty vstupy. Červená barva, modrá barva, ze spodu je černá barva. Mm-hmm. Jo? Tak. Přístroj zasunete do té kapsy a budete spojovat ty konektory. Mm-hmm. Ty konektory mají závy, takže vezmete červený konektor, otočíte, zatočíte a máme to připojené. Mm-hmm. Tak. Teďka vezmeme břišní pás. U toho pásu je důležité dát ho tou vystouplou stranou směrem k tělu. Mm-hmm. Tady je vystouplá strana, takhle je plochá strana. Jo? Takže vystouplou stranou směrem k tělu, mm-hmm. doprostřed břicha někde, jak máte pupík, zase si to kolem sebe opásáte. Tak. Černou hadičku připojíte ze spodu. Mm-hmm. Jo? Mm-hmm. Tak. Teď tady vám zůstane takhle vyset ten kabel, je docela dobré tu hadičku zastrčit pod ten břišní pás, abyste si to rukou nerozpojil v noci, když se budete přetáčet. Mm-hmm. Tak dál máme to saturační čidlo na prst. Jakýkoliv prst je jedno, kterou zvolíte ruku, kromě palců, na palec ne. Jo? Mm-hmm. Takže nasadíte tu kapsičku tak, že vlastně ten kabel nám vede horem a tady tu gumu máte zároveň z kůží na prstě. Ten prstík nesmí moc čouhat ven, ani nesmí být moc zastrčený. Jo? Tak, hadičku je dobré prostrčit rukávem, je lepší mít delší rukáv, u trička nebo u pyžama. Výstřihem vysunete ten kabel ven a teďka tady jsou takové výstupky, tady na tom jsou vlastně i šipky. Jo? Ty šipky jsou teda špatně vidět, ale jsou tady ty výstupky. Tady jsou takové drážky na tom přístroji. Takže to přijde zacvaknout do sebe. Jo? Tak. Poslední máme takovouhle nosní kanilu, která nám bude snímat, jak dýcháte. Takže modrý konektor našroubujeme. Tak tyhle ty zobáčky přijdou do nosních dírek. Jo? Já vám je tam teda teďka zasouvat nebudu, abych vás neškrábla, ale vy určitě si ty zobáčky zasunete dovnitř. Takhle vlastně dáte za uši a dotáhnete tu olivku pod bradu. Kdybyste se hodně vrtěl a mělo tendenci vám to z toho nosu vypadávat, tak je dobré tady na tváře dát náplasti. Jo. Důležité je, aby ta kanila byla takhle za uši, protože když by vám to spadlo, tak to takhle spadne mimo vás a nezůstane vám ta smyčka na krku. Jo? Dobře. Tak jo. Tak to je tak nějak.